Já jsem byla pozvaná Yehudi Menuhin Foundations v Bruselu, která spolupracuje s ETP tady v Košicích, a pozvali mě na projekt, tentokrát s názvem Art4Rom. Je to už v podstatě asi pátý projekt tady v Košicích, který ve spolupráci právě s ETP v podstatě vedu umělecky. Co je vlastně cílem tohoto projektu? Cílem tohoto projektu a proč jsem tady je, abychom předali své zkušenosti. Když říkám, abychom předali své zkušenosti, tím myslím já a můj tým, který se skládá samozřejmě s mým mužem Desideriem Duždou, s Otou Bundou, s kterým spolupracujeme už 7 roků, tady, který pochází z Šaci, a Michalem Mižigarem, studentem Karlovy univerzity, kde studuje romistiku, který nám sem přijel přednášet. Jsou to dva mladí chlapci, kteří už pochází vlastně z generace první vychované naším občanským sdružením Miret, a společně se mnou už jezdí po světě a předávají jak své znalosti, tak i zkušenosti a filozofii mojí práce. A já pevně doufám, že to je přesně ta generace, která, až tady nebudu, převezme v podstatě tu moji cestu a bude pokračovat dál. A já si myslím, že a věřím tomu, že těch modelů vlastně bychom měli, těch vzorů romských mladých bychom měli více vychovávat všichni, ať motivují tu další generaci. No. Jak vy vidíte situaci romských dětí v romských osadách? No, já jsem začala jezdit do romských osad, už je to dneska nějakých 18-20 let, a musím říct, že vždycky, když do těch osad přijedu, tak samozřejmě, co na mě nejsilněji působí, jsou děti. Že člověk, když třeba ty osady vidí v televizi, nebo když se o nich dočítá v novinách, je to úplně jiná informace, jiný pocit, ale když člověk prostě najednou prostě vidí ty jejich oči, které tak touží potom něco prostě od vás očekávají. Oni vám v podstatě věří, jsou to takové čisté duše. Člověk, když prostě potom odjede, tak ty oči ho pronásledují. Že vlastně pro mě je to úplně jasné, že tyto děti potřebují pomoc. Jo? A my jsme tady, já to teda tak cítím, že je to naše povinnost, nebo já to cítím jako, budu mluvit za sebe, jako zodpovědnost. Je to moje zodpovědnost a povinnost jim pomáhat, a v každém případě to není samozřejmě lehká cesta. To znamená, že člověk narazí na různé problémy a na těžkosti a na bolesti a já nevím, co všechno musí člověk prožít, ale to k tomu patří, prostě nevzdá to při prvním problému, ale prostě pokračovat, protože já jsem zažila samozřejmě tisíce zklamání, a někdy by člověk s tím praštil a řekl by si, kašlu na všechno, budu si žít svůj život v klidu a teď všechno mám a já nevím co, ale najednou si člověk uvědomí, že to nemůže kvůli těm dětem vlastně udělat, takže je to takový jako silný pouto, které potom naváže s těma dětma, a když už si ty děti člověk jakoby dostane do srdce, tak to se nedá vzdát prostě, takže i při těch prvních několika překážkách, když člověk by s tím nejraději přestal, tak tam je důležité prostě si uvědomit, že to je opravdu dlouhodobě zanedbaný problém, že prostě jako že je to nespravedlivé, že ty děti prostě se narodili do tohoto světa a měli by dostat šanci. Jo. Takže ty šance jim dávat a prostě podporovat je a pomáhat jim je určitě velký smysl života a samozřejmě, jak říkám, povinnost.
Our being, and it's really important that when you sing that song that you really feel every note. Like, it's the way to express yourself, it's the way to say what you need to say, it's the way to share, it's the way to give, basically.
for your life.